Pojďme k Petru Radovi. Tak podívejme se na emoce, které cloumaly s Petrem Radou, který po vítězném gólu Josefa Šurala v nastavení vběhl na hrací plochu a sdílel tu svou radost se svými svěřenci. Potom si i plácl s Lukášem Váchou, který svou chybou přivadil Spartě velké potíže. Rada byl samozřejmě vykázán na tribunu, což mu ale vůbec nevadilo. Naopak o to víc mohl tu konečnou radost sdílet přímo v hloučku spartianských fanoušků. Takhle si to užíval. Někdo mohl mít pocit, že Sparta vyhrála minimálně Ligu mistrů v tu chvíli, ale zase, musím říct za sebe, mně se to líbí, tyhle ty emoce, byť třeba v běhnutí trenéra na hrací plochu, on Petr Rada to pak omlouval, že Mourinho taky běhal, ale mám pocit, že Mourinho běhal podél postranní čáry, jo, zase to Simeone, byla ta lajna, jo. Simeone taky je no, furt. A tady teda on vběhnul přímo do hřiště, nicméně, mně se to líbí, co vy? Já to mám taky rád. Tak jako je to super, jako já myslím, že to takhle, když někdo jako umí jako nějakým způsobem fungovat není to vědomí, to není připravený, že to je prostě naprosto spontánní reakce, jako, no, tak to je, myslím, že to je fajn. Jako. Někdy samozřejmě to člověku přivodí problémy, třeba s panem Janegou, ale, jako, ale pro, někdy to může být takový tak fajn a mě to taky líbí. No. Tak je to to pravé fandovství. Že? Já si dovedu představit v téhle podobné situaci třeba ještě France Straku, podobným způsobem, že by to mohl prožívat, ale co třeba z vašich kariér? Máte nějaký zážitek s některým z vašich trenérů, že by se choval podobně? Máro? Já mám teda zážitek jeden s panem Pulpitem. A jsem ozval. A ten běžel, jakoby, bylo to teda ještě v druhé lize v Mladé Boleslavi a my jsme nějak v posledních minutách otáčeli z 0-1 na 2-1 a ten běžel teda k našim fanouškům, ale ještě po cestě stihnul ze sebe odházet všechny věci, takže tam vlastně běžel jenom ve slipech a náramně si to užil, ale teda byl... Takže, jako radost odhalil, že to fakt byl Pulpit Vejle. Byl mimo hrací plochu teda, byl taky jenom podél lajny, takže to bylo asi všechno v pohodě. Jako radostí se slíkal? No jo, jo, skočil tam mezi ně a bylo to spontánní. Jsi úplně otočil to moje slovo. Ale už ty mi přijdeš taky, že bys byl toho schopen, ne? Nějaký takový spontánní... Tak jako určitě, ale pak bych musel mít nějaký cíl, proč se slíkám cestou, jo? Jo. Určitě. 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 Ne, tak co, jako, ty by ses taky nějak takhle radoval, že by ses... Tak kdyby tam byla nějaká pěkná faninka. Ano. Tak bych taky ukázal ten pulpitel. Honzo, co ty? Musím říct, že... To je nádhera. Já teda musím říct, že mě se tady to nelíbilo, jak pan Petr Rada na našem stadionu vlastně se takhle radoval. To je jasný, že se ti to nelíbilo. Rada se jenom raduje. Nehledě na to, že vlastně před 4 měsícema byl u nás. No, jo, takže no. To chápu, no. To jako by musím říct, že... Mě to nedošlo, teda, jako tohle to mi zrovna nedošlo, se přiznám. Teda, jako. Ale jako dali v 92. minutě gól a poslední Příbramy, která má rozpočet 30 milionů, takže já to jako chápu. Ale... A jako máš vzpomínku na Petra Radu, když byl vaším trenérem? Ještě de facto v téhle sezóně. Tak já si myslím, že nás jako zvedl, že nás hlavně uklidnil, protože my jsme tam předtím měli trenéra Pulpita. Pojďme dál. Ne, jakoby já nechci se ho nějak vůbec tu chraň Bůh, jakoby akorát přišlo hrozně moc nových hráčů, spousta kluků odešlo, Roman Bednář, který nám hrozně chybí třeba, tak... A u vás se neslíkal? To, Pulpit. Nevím o tom. Tam ho slíkali. Tam slíkal spíš ty mladý... Nevím o tom, a ta částka taky ne. Spíš ty mladý kluci, ty si to od něj vyslechli občas. No. Aha. Vzpomínka na Petra Radu jako trenéra Slávie. Já jsem s ním spolupracoval, vlastně byl tady rok, když jsem byl vedoucí týmu, takže... strašně pracovitý, dává tomu úplně všechno, ale a strašně to prožívá samozřejmě, jo. Ty zápasy, tohle byl jenom důkaz toho, že prostě, jak říkal Pavel, bylo to spontánní, jo. On tam opravdu vyběh a s ním jedna příhoda,
tady v Edenu dali jsme gól na 1-0 a on se sebral, šel ke Kamilu Čontofalskýmu, chytli ho u velkýho vápna, pro něj přiběh čtvrtý rozhodčí, takže se mu to už jednou stalo tady, jo, a vykázali ho taky tady, jo, musel jít pryč, takže jsme se podívali na sebe a trenér byl u Kamila Čontofalskýho bráně skoro, jo. Takže ale on je prostě takovej a prožívá to strašně a dává tomu všechno, no.